Studentský časopis? V našem případě je ředitel nazýván študáky šerif. To je hrozné. Způsobí učitelského sboru. Hořký stařec se paduje. Veliké pozdvižení. Nepřiználi se viník, ponese následky celá třída. Legendární komedie. To není učení, to je krocení divé zvěře. Škola, základ života. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.